Finish him! Vítaj, ve kterém budou obíčka. Já si myslím, že to hrabě zvládnu. Okej, jsem tady, nechápu, proč mám 50 coinů, co asi dá každému hráčovi. A... Hi, you ok? Jasně, že jsem ok, jo. Jo, jdeme tady. Jo, cože? Tady je Squid Game, jo. Kde byl? Neví, ne? Tak tu chci se... Wow! Cože? Cože? Ale viděli jste to? To... Mám odznaku, jak svině. Kámo, cože? Jsem spadl do toho špatného. Ale jsem první, rozumíš tomu? Vidíš to? Tam na vrchu? Jsem první! Co to má znamenat? Já mám kliknu, jo? Klikám. Čtyři... Já můžu vybrat patro, jo? Můžem to potom zkusit, hele. To potom klidně zkusit. Tak. A za chvilku... Bude něco, musíme být první připravení. Ty vole, ty červené. Ok, jdeme na to. Hop, hop, hop. Já se nebojím. Hop, ty vole, ty miniaturní. Už padají, už padají. Oh, ty fakt malinký. Vyhnout se. Tak dobrý, doufám, že to někdo ne... Dobrý. Nikdo to neobčůral. Vidíš, jaký jsem dobrý? Já možná budu zase první, hele. Jako, mám čas, hele, někdo není přede mnou. A když se můžete podívat za mnou, je jenom jedna typka, takže takhle. Hop. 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 Počkej, ty vole, ale... Jako, hele! Jestli tohle má nějaký hráč zvládnout? Jsem první! Bomba! Jako... Aha, dívej, tady jsou neviditelné bloky. Takže to nejde oběhnout vůbec. Já vám tady ukážu, já se zabiju. A dívejte jo, vy, já to ukážu, že vy jste nubáci, ty vole. To jsou nubáci. Šlo by to... Dívejte, vidíte, tady je to trošku oddělené. A tam nejde jít prostě, nice. Ale kam jsem první, bomba, hele. Já to beru jako za úspěch. Super, to je první. Cože? My jsme to rok dokončili jenom dva. A zase ta Reginár. To byla předtím taky druhá. Jaká je Reginár? Jo, to je tahle stát. Ahoj. My jsme asi dobří, hele. Jedna. Připravení. Boom. Obtížnost. Ty si děláš srandu. To je... Asi určitě hodně ví lidí, co to je. Tohle je, dámy a pane, Difficult Chart Obby. Které už se objevilo na mém kanále hodněkrát. Ty vole, ale holka si pode mnou jede, ti říkám. Hard, ok. Hop, hop. Co to je za tyčinku tady? Hop. Hop. Ne! Ok, jsem na jiném serveru. A je tady nějaká poušť, hele. Musíme to dokončit, ale... No, to nedokončím. Ne, to je dlouhé, to nestíhám. Škoda. Jsem za ní uskočil, no. Kámo, tady je... Kámo, čum, tady je diskotéka, jdu tancovat. Ok, jdeme se připravit, co to bude za obtížnost. Ok, medium, tak jsem mohli dělat. Ne, zase toto. Mhm, tak super, vole. A já to risknu. Yes, jsem první, jej, jsem po třetí první, po třetí. Jdu se podívat na evlátor. Jsem po třetí první, zase po třetí, kámo, zase. Kámo, krásně za sebou. Krása. Kámo, co to je toto? Nějaký černobílý. Tady na nějakém novém serveru. A to... dobrý no. To je těžký jako svině, ale nikdo to nevyhrál. Hele. Dobrý. To je checkpoint. Je to checkpoint nebo není? Není!
To je fail. To je fake checkpoint. Ježišmarja, to je Ježišmarja, tady je Jeff. Ahoj. What the fuck? Ahoj Jeffe, nazdar. Go to sleep, nejdu. Já si myslím, on jde za mnou. Dobré, nejde. On jde za mnou. On mě chce. Dobrý, on mě chce. Ready, ready, go, go, go. Easy. Vládnu. Ježišmarja, jsme v pokojičku. Pro děcka, jakože jsme v pokojičku, jo? Aby jsme se chápali. To musím dát. Že to easy a přeskáču tady. Nějaký pastelky. Ta kostky jsem měl a já. Kam máme jít? Jo, máme jít dopředu, aha, dobrý. Hm? Tak já skončím druhý. Že já spej kokot, vole. Holka, spadni někde, prosím, nebo se zastav. Prosím. To je tady vlastně za tyma ty dveřma. Aha. No. To je praktis. Oh. Aha. Dobrý, praktis nepotřebuji, jsme totiž třikrát krásně vyhráli. A já zkusím vybrat teda to patro, jo. Na, do videa, jo. Příroda. To bude končit, tak počkej. Vyberu patro. Ano. Co vybrat patro? Jo, co můžeme vybrat? Počkej, co jsem to chtěl předtím? To obíčko, kde to je? Toto, yes, pick. Vybral jsem to difficult chat objekt, jsem vám říkal, že to dokončím. Tak jsem vám takhle na to slíbil. Ty bomba. Tak pojďte, moje patro. Je to ono? Je to ono. John, cože? Jak to, že ta holka je přede mnou? Dobré, už není. Dobrý, tady se hodně lidí zdrží. Což je líp pro mě. Ne. To se Co to je? Vicky. Vykašli se na to. Vicky, běž. A, ona to dala. Dobrý, ona spadla. Dobrý, jsem tady. Hop, hop. Já jsem chcípl tady, na této sračce. Dobrý, jsem dál. Tady už jsem nebyl. Kurašo patrně. Tady je finále. Dobrý. Na A. Pojď. Já doufám, že se vám tohle krátké video líbilo, pokud ano, dejte like a mějte se pěkně a u dalšího videa. Čus. I'm gonna make a big one.